Chceme kúpiť kameru a dve karty, 30 na dole, čiže... Viete, ono ťažko sa mi hodnotí zápas, keď je zápas 11, ono to je ťažké, ale či bola, či nebola, ja o tom polemizujem. Prvý počas, si myslím, tých 20-25 minút bolo jasne lepšie Michalovce. My sme trošku potom prvý rovnali, ale sme boli. O druhom počase sa mi hovorí ťažko, pretože sme boli, myslím si, že trošku lepšie mužstvo. A mňa tá prehra mrzí. Veľmi ma mrzí, pretože to si myslím, že bol remizový zápas. Neboli šanci aj na jednej a druhej strane, trošku ako sa hovorí, že 25 prvý počas by som dal Michalovcom, druhý počas nám. Prehrali sme. Mrzí ma to, pretože ja som mužstvo nejaký mesiac a pol a to mužstvo má na to, aby hralo vyššie mety, ako postavení v tabulke, ale však tu sú mladí chlapci Michalovcov a budú mužstvo. Videl som tu dobrých futbalistov. Ešte raz tvrdím, že bral by som remízu. Stalo sa, z 11 sa ťažko prehralo. Mne sa to ťažko prehrotuje a bohužiaľ také je futbal. Tak komu
zvěřo, nebudu, protože posledně jsme měli tady opačný názor. Já si myslím, že kluci začali ty přesně utkání, tak jak jsme se dohodli, jak jsme se na to připravili, začali jsme hrát velice agresivně, dostali jsme soupeře pod tlak, vytvořili si nějaké gólové příležitosti. I když já jsem věděl, že soupeř je velice kvalitní, já jsem je na to upozorňoval, já jsem odsledoval obě jejich utkání, takže jsem věděl, že je kompaktní, má dobrou organizaci hry, že to bude těžké se tam prosazovat. Navíc jsem měl dilema, protože Oliver Špilár nám odjíždí zítra na zkoušku do Itálie, takže nevěděl jsem, jak se to na něm podepíše, ale potřeboval jsem vysokého hráče. Myslím si, že ten první poločas, až do toho gólu jsme hráli to, co jsme chtěli. Bohužel potom přišla ta nešťastná, krásná teda střela, že jo. Takhle to ten trhač trefí jednou za půl roku, nebo jednou za život možná. Nevím ještě, jak se to mohlo stát, že jsme ho nechali vystřelit na té pravé straně, dneska nám ta pravá strana bohužel hořela. Takže to mě to samozřejmě ten gól to trošku otočil, znervóznili jsme, soupeř vyrovnal hru a do toho poločasu se to nějakým způsobem dohrálo. Ten druhý poločas musím říct, že ano, soupeř tlačil, že ho chtěl vyrovnat po té penaltě, dostával nás pod tlak, ale nakopávanýma balónama, což jako si myslím, že jsme si celkem dovedli poradit, nějaké vyložené šance tam nebyly. My jsme to dohrávali tak, že asi 4-5 hráčů chtělo střídat, že jsem prostě už nevěděl, co s tím, Rusko si chtěl střídat, Artem chtěl střídat, Kunce chtěl střídat, takže my tady bojujeme trošku s tou fyzickou kondicí. Já si myslím, že chlapci za ten zápas, jak to vydrželi, takže to vítězství je zasloužený. My jsme včera zkoušeli ty standardní situace, obě nám vyšly, dali jsme s nich 2 góly a já jsem spokojený. A to som práve opýtať, že teda to víťazstvo bolo, tie góly padli do štandardných situácií. Presne bol som sa na tréningu, videl som to, dokonca si dovolím povedať, že ten signál, po ktorom bola penálta, vlastne nevyšiel, čiže možno, že lepšie. Takže ako ste to, z toho stránky ste spokojní? On vyšel, prakticky vyšel, došel až k Jevronovovi, že jo. Tam, jestli to bude z jednou tečí, ale to vždycky je riziko, ale jako dali jsme z toho gól a ten první gól jsme to zahráli kluci výborně, takže já jsem spokojený. Je to prvé víťazstvo, aj vaše, aj Michalovec, dokonca prvé v tomto roku pre Michalovce na tomto stadione. Tak já jsem věděl, že to je, že to tady bude těžký, že jsou ty kluci mladí, že s nimi je třeba pracovat, navíc jsem některé ještě neviděl pořádně hrát, takže tady máme vložený zápas, abych si se podíval na ty ostatní při těch střídáních, protože někdy člověk neví, koho tam má postavit. Ale já říkám, já jsem spokojený, ty kluci makají na tréninku, možná hodně trénujeme, takže v tom zápase ty síly potom chybí, ale já nemůžu couvnout, my musíme jít pořád nahoru a ten zápas prostě dobít, dorvat a přidávat pořád, přidávat na trénink. Aj dnešný zápas ukázal, že máte trošku problém v ofenzíve, góly dal Snínsky, to bolo ako zo štandardne, to je normálne, ale hovoríte, že odjde Špilár. Vlastně jeden útočník, co s tím? No to je problém, no. To je velký problém. V ofenzivě máme velký problém, to víme asi všichni tady v klubu, protože nám chybí útočník. Tak jako nám chybí jeden kvalitní stoper, jo. To jsme chtěli od začátku soutěže, od začátku prakticky, co jsem sem přišel, tak jsem měl ten požadavek. Nemáme, budeme hrát bez Špilára, bude to těžký, že jo, budeme hrát s jedním útočníkem, nedá se ničeho. Jasne, čo výkon Dušana Snínskeho bol v 3 góloch, tak povedať? No, já to nechci hodnotit, protože to je jednotlivý hráče, protože se na to musím napřed podívat a člověk je plný emocí, řekne potom nějakou blbost a jenom toho lituje a jak to nechtěl hodnotit. Já jsem spokojený, znovu opakuju, porazili jsme velice silného, kompaktního soupeře, který věděl, co chce hrát. A to je pro mě důležité, nedopouštěli jsme se hrubých chyb v obraně, což je taky důležitý. A doslova jsme to utkání vydrželi. Fakt je ten, že najviac sme doma dali iba 1 gól, teraz už 4, takže aj napriek tomu, že v tej ofenzíve to škrípe, voda tam už určite zlepšenie, aký máte na to názor? No tak víte, hrajeme s tím, co máme, jako s tím, co nic jiného nemáme. Takže to je jasné, že ale my přesto jsme si vypracovali šance. Daleko už jsme si vypracovali než soupeř.
že to tam dokážeme dotlačit do té brány. No. Ty chlapci jsou mladí, minulý zápas jsem tady nebyl, že jo, tak tam odpracovali obrovský penzum práce na tom hrotě, ale taky do situací gólové jsem dostával, jednou snad špilák. Tak je to otázka, my necháme je hrát, budou hrát a já věřím, že s nimi jednou budou velký hráči, no, tak on to tak je, že ten vývoj prostě tak je. No. Všetko.